Takže čuste lidi, moje jméno je Single a vítám vás u dalšího videa. A co bude námětem dnešního videa? Tak v dnešním videu vám přečtu nejlepší komentáře a nejlepší příspěvky vlastně z přiznání vlastně kluků a holek. Vybral jsem tam ty nejlepší příspěvky nebo ty nejlepší komentáře, protože ne vždycky ten příspěvek byl nejlepší, ale třeba ten komentář pod tím, ten byl celkem dobrý. Takže jsem se to takhle snažil skloubit dohromady, takže já myslím, že se můžete podívat na video. Takže máme tady k první přiznání, začneme přiznáním kluku, já nevím proč, ale máme tady k první galerii a vy ho budete mít tady vlastně na obrazovce a já budu číst a potom tam budete mít ještě ten nejlepší komentář. Takže začneme. Tak, asi bych se měl vždycky zeptat holky, s kterou chci spát, kolik měla kluku, protože už fakt není normální, aby v ní po zásunu mohl plavat kraula. Tak jako normálně dnešní 13 tohle to určitě znají, že prostě kraul nebo i ty prsa by se tam dali plavat, prostě můžete tam vyzkoušet potom spoustu různých plaveckých cviků. Zkusil bych možná i air, zkusil, to by taky možná šlo a já nevím, asi bych tam ještě narval celé pouzdro a já vždycky zabíjám do takových těch, ne, prostě jenom tohle vyjádření k tomu, prostě holky, užívejte si to, že jste holky, nebo ne, to je tak dementní. Prostě nic, tam se vyjadřovat nebudem a ty tady máme ten komentář, takže tak když máš ocas jak propisku, tak se nediv. No tak to je jasný, protože dneska, když máte špatnou velikost, tak vás každá holka kopne do toho citlivého místa, zepředu, možná i někdy zezadu. No a proto si kupte nějaké tablety, nebo já nevím, co na to funguje, já s tím problém nemám, jako, ale někteří jako ano, takže k tomu se taky moc vyjadřovat nebudu, ale tenhle komentář mě fakt rozesmál, protože dobrá rada, opravdu zkontrolujte si to mezi tím. Tak jo, přejdeme na další přiznání. Tak jo, máme tady další přiznání, tohle je trošičku další, takže se pustíme do čtení. Nesnáším, když si někdo říká něco pro sebe. Třeba když přemýšlím a hned má někdo keci, že trpím samomluvou. Co vy můžete vědět? Když přemýšlím, tak si to prostě občas říkám nahlas. Jsem si toho vědomý. Já kolikrát chodím po ulici, v angličtině komentuji dění kolem sebe a popisuju předměty kolem sebe. Myslím si, že to dělá takhle více lidí. Tak normálka, že jo, občas prostě pokecám sám ze sebou, prostě čau a teď si odpovím čau, že jo, klasika, nebo anglicky, že jo. Když chcete být lepší v angličtině, no tak normálně pokecejte sami ze sebou, ne? A normálně pokecáte, prostě naučíš se anglicky, pohoda, sice žádné slovíčko si nenaučíš, protože asi z hlavy ti nějak nespadne, ale prostě pokecat sám ze sebou je lepší, ne? Aspoň, jo, v pohodě, ne? No a ten nejlepší komentář jsem to teda podle mě zabil úplně a to je: taky občas mluvím sám se sebou, potřebuji si aspoň někdy za čas pokecat s někým, rozumím, tak jasně, nikdo rozumnější než vy nemůže být, to už je přece vědecky dokázaný. Tak tohle to by bylo všechno k tomuto příspěvku, teda ty komentáře fakt některé jsou fakt luxusní, protože ty příspěvky někdy jsou no, takové trapné, se mi zdají spíš, nebo prostě nemají šťávu a ty komentáře to vždycky zabijou, jo. Tohle to prostě mám rád na přiznání a vždycky se na ně koukám. Tak jo, přejdeme na další. Tak jo. Máme tady poslední přiznání, kluku mám vždycky 3 a 3, aby to bylo prostě vyrovnaný a nebylo tam třeba víc toho, prostě jsem se snažil vždycky vybrat 3 od toho a 3 od toho. Tak jo, máme tady poslední přiznání od kluku. Občas, když jsem doma sám a vím, že nikdo jen tak nepřijde, se vsléknu a dělám, že jsem vrtulník. Jednou mě přitom zastíhala máma a od té doby chodím dvakrát měsíčně na psychiatrovi. Tak jako já myslím, že to dělá běžně víc lidí, že doma se vstekne. Já občas dělám letadlo doma, že jo, přistávám tyho, nevím, obýváku a vyletávám, já nevím, v kuchyni, že jo, z kuchyňské linky. Tam normálně mám běžný klasický let, 245, můžete si koupit když tak stupenky, ale tak jako tohleto přiznání, no. Nemyslím si, že jako neznám někoho jako takového člověka, kdo by ze sebe dělal nějaký, no, radši nic, protože fakt jako tohleto přiznání mě dostala. Kdo ví, jestli tohleto je vůbec pravda a to, že chodí dvakrát měsíčně k psychiatrovi, no a nevím, co mu tam potom jako říká ten psychiatr, nebo on říká tomu psychiatrovi, já nevím, jak tohle by se jako dalo řešit. A ten nejlepší komentář, jen 2krát měsíčně, tak to tě máma musí mít hodně ráda. No, fakt jako já nevím, proč 2krát měsíčně, protože tohleto, já nevím, tohle kdybych já si udělal, tak já nevím, mě asi, tam mám vzadu chlivek, tak tam mě zavřeli a pustili by mě, až mi bylo 18 a kopli a šel bych pryč prostě. Tohle to není možné prostě. To se ještě nikdy neviděl a tohle jsem se fakt zasmál. Ten komentář i tohle to prostě nemá chybu. Tak jo, přejdeme k přiznání holek, jo. Takže začneme a stává se vám někdy, že musíte svého kluka, popřípadě spíše manželku, nutit k sexu s tím, že se vymlouvá, že je unavený z práce a
nemá moc energie, neměl by se spíš muž přemluvat ženu, co je špatně a do závorky nepodvádí. Tak já nevím, jako, ale já to většinou znám na obráceně z těch filmů, prostě celkově, že vlastně muž musí nutit ženu k sexu, takže to nevím, to je asi nějaké obrácené, nebo to je, já nevím, jak se to jmenuje, když v podstatě muž se chová jak žena a žena se chová jak muž, tak se možná našli tyhle ty páry a je to celé obráceně a tak asi to je tím způsobem, no. A ten komentář je, podívej se na svůj obličej a pak se zeptej znova. No tak obličej tam nerozhoduje, stačí dát nevím, papírový pytlík, jo. Nedoporučuji ten igelitový, to byste potom, no, byli nekrofil, kdybyste tam dali ten igelitový. Byste po 10 minutách, byste potom říkali, jo, je zlatá, pojď se vyměnit. A ona by furt nereagovala, takže ten igelitový nedoporučuji a stačí papírový a to je jako důležité, že jo, tak přejdeme na dalšímu přiznání. Vždycky jsem si přála mít kluka, který vyhrál na nějaký hudební nástroj, třeba na klavír nebo kytaru. Tak jako já myslím, že to je normální, když kluk hraje na hudební nástroj. Tak jako já taky umím hrát na nějaký hudební nástroj, tím se ale nechlubím moc, že umím hrát na ten triangle, takže pokud umíte hrát na hudební nástroj, tak ji napište. Fakt, já myslím, že ten triangle mi mohl stačit, nebo třeba bubny, ale jenom takový ten jeden, víte, co tak mlátí, tak ten jeden buben. A ten komentář je, nedávno na přiznání kluku jeden fňukal, že hraje na nástroj a potom mi to zdrhlo a nikdo ho nechce, tak zapátří a třeba už dnes, přes noc zahraješ na píšťalu nebo on to na nudy. Tak jako já nevím, ten komentář prostě byl nejlepší, já jsem prostě, jak jsem tohle viděl, jsem se začal tak neuvěřitelně smát, protože ten komentář jsem to úplně zabil celý ten příspěvek, protože celkově to vystínutí těch nástrojů, to je prostě bezvadní a tomuto komentáři nemám co říct, tak jako jenom doporučuju, fakt pokud chcete kluka, nebo kluk chce holku, tak hrajte nějaký hudební nástroj, teda pokud nejste samozřejmě homosexuál, jo, to je jenom tak mimo. Ale prostě pokud umíte hrát na hudební nástroj, bubny, triangle, anebo prostě něco takového v tom oboru, nebo činely, kvalitní hudební nástroj, na to bych normálně být holkou, já na to jedu prostě, takže tohle bych doporučoval a přesuneme se k poslednímu přiznání a tohleto přiznání mě taky docela rozesmálo, to prostě bylo super přiznání. Tak jo, jednou takhle ve sprše jsem dostal takový orgán, že jsem omylem vykopla dveře od sprchy. No tak jako já běžně, že jo, vykopávám dveře od sprchy, když mám vanu, tak jak prostě to si nemůžu představit, prostě vy normálně jste v té sprše, že jo, a teď dole vykopnete dveře od sprchy, přijde tam máma se podívat, protože ona nebo táta se prostě jako první přijde podívat, ne, táta ten se dívá na hokej, nebo na fotbal, ale prostě máma, ta prostě má strach, tak se přijde podívat, co se tam stává, vy tam stojíte prostě v té sprše, že jo, teče na vás když tak voda a dveře v polovině toho, vlastně v polovině koupelny a leží tam prostě možná sklo trošičku, on to vybuchnuté, protože tam je většinou plexisklo. No a vy tam stojíte a jenom se prostě smějete, nebo se ještě nějaký křečích prostě jak se to řekne, utápíte, no, v křečích, prostě tohle si nemůžu představit, vy, jako, já vemte si, že já mám vanu, jak bych nějakou vanu musel vykopnout, nebo jo, my tam máme takovou super poličku, abych tu poličku bych musel nějakým způsobem vykopnout. Prostě tohle nevím, jako, tohleto jsem prostě na přiznání prostě čtu občas takovéhle věci, které asi nikde jinde neuslyšíte. Prostě vykopnout dveře od sprchy, když máte orgazmo. Až budeme mít misprchu, tak se taky budu bát, jako, ne, dělám si srandu. Tak máme tady tu nejlepší odpověď, tak snad to pán orgáč pak opraví. No tak se budeme se udělat znova, aby to potom opravil, ne? Ne, to je jenom tak sranda, ale tak asi když to vykopá, tak potom to je podle mě jenom vyletělo z těch plantů, protože, no, já nevím, právě možná to znova, když to je, některé jsou zavírací, že? Vlastně zavírací a to muselo nějak prasknout asi z tého plastu, protože z železo vám to asi nezrobí, že? Ale to je jedno, já myslím, že ten komentář mě tež docela na ten rozesmál, tak. A nejvíc mě asi rozesmál tenhle ten příspěvek, protože ten byl fakt povedený. A tohle by bylo všechno, byly to 3 přiznání kluků, 3 přiznání holek. A tohle by bylo asi z tohoto videa všechno. Pokud se vám líbilo, tak zanechte like a nebo komentář a odběr pro další díly tohoto formátu, který bych se chtěl začít točit, protože mám daleko více přiznání najít, které jsou ještě lepší než třeba tyhle. Pro začátek jsem dal takové slabší, nebo ne slabší, takové normální, aby vlastně zbyl čas na ty potom lepší. Takže tohle by bylo z toho videa všechno, já se s vámi loučím a čus!